Drazí mladí přátelé, chlapci a děvčata, z celého srdce opětuje vaše vřele přijetí. Vítám vás. Den slavné kanonizace Jana Sarkandra a Zdislavy se setkáváme zde na krásném svátém kopečku, krásném. Ovečer.
Mlady Horeče. Viděl jsem, jak jste sehráli scénu o bohatém mladenci, který se Ježíše takže. Dobrý mistře, co mám dělat, abych měl život věčný? Obsah všech čtyř evangelií podle Mateuše, Marka, Lukáše a Jana nelze shrnout do nějaké krátké úvahy. Vy nepochybně ta evangelia dobře znáte. Já vás pak důrazně vyzývám, abyste neustále znovu a znovu evangelium četli. Znovu a znovu. A nyní bych se rád pozastavil u slov, která bez pochyby stojí